Motorsport je disciplinou, která je na rozdíl od jiných sportů otevřená mužům i ženám současně. Nemá ženskou a mužskou kategorii. Přesto ve špičce okruhové kategorie Formuly 1 nezávodí žádná žena. Někteří se to snaží změnit tím, že dávají příležitosti a hovoří o tom, jiní hledají otázky na to, proč tomu tak je. Jsou důvody racionální nebo jde o předsudky, které ženám bourají příležitosti. Podcast Kolo na kolo dlouho přemýšlel o tom, jak zprostředkovat epizodu, která nabídne racionální rozvahu na tohle téma. Ale přišlo nám pokrytecké, nepatřičné, dokonce arrogantní takovou diskuzi vést mezi dvěma muži. Je skoro až neustivé se na téma, které se primárně týká žen, bavit bez žen. A proto jsem poctěn, že pozvání přijali dvě nejen úžasné, šikovné a hlavně rychlé závodnice, ale také naprosto přímové osobnosti, které jsem měl tu čest osobně poznat. Tou první je Michála Dorčíková, mistrině Slovenska poháru MX5, držitelka stupňů vítězů v seriálu Euronascar, úspěšná účastnice řady závodních sérií a také týmová manažerka. Mistrovství světa vytrvalostních závodů je osobností roku azijské Lemán 2019. Míšo, vítej. Ahoj, ahoj, Tome, děkuji krásně za pozvání. Já díky. A tou druhou je Gabriela Jílková. Mimochodem, Michaelu najdete na sociálních sítích jako Slovak Racing Girl, takže pokud ji chcete sledovat, tak samozřejmě najdete tenhle účet. Tou druhou dámou, a za to jsem také moc rád, je Gabriela Jílková. Držitelka stupňů vítězů v okruhových závodech GT4 a závodech Formulí. Držitelka poháru závodní série na slavném, ikonickém a jedinečném Nürburgringu. A v neposlední řadě čtyřnásobná držitelka prestižní ceny Elišky Junkové, Ankety Zlatý volant. Na sociálních sítích ji najdete už dnes pod velmi známým nikem Quick Gaby. Tak Quick Gaby, vítej. <laughs> Zdravím, zdravím, děkuji za hezký představení. Díky, děvčata, že jste přišli, no a ono se někdy říká takový ten pojem páté kolo uvozu. ale závodní auto potřebuje čtyři kola, tak je si myslím velmi vhodné, abychom to byli čtyři a tím čtvrtým, tedy do počtu, je můj parťák v podcastu Kolo na kolo, Jiří Košta. <laughs> zdravím tě, Tomáši, zdravím i nejenom naše posluchače, ale tentokrát i diváky, no a samozřejmě naše rychlé děvčata. Díky moc. My tenhle ten podcast natáčíme v trošku jiném režimu přes aplikaci Zoom, to proto, abychom se mohli vidět a tím pádem to může ovlivnit určitým způsobem kvalitu zvuku. Doufám, že bude dostatečně dobrá na to, abyste si tohle naše povídání užili. V první řadě ještě jednou díky moc a pojďme rovnou do diskuze, protože já to vnímám tak, že dneska je mnoho iniciativ, které si dali za cíl otevřít možnosti ženám ve Formuli 1, zbůrat potenciální hranice, překážky, pokud tam nějaké jsou, k tomu se dostaneme za chvíli. Ale má první otázka směrem k Míše: Co na tuhle sérii iniciativ v posledních letech, které nabírají na intenzitě, říkáš? V prvom rade by som chcela vyjadriť spokojnosť, že vôbec niečo také sa deje, pretože určite, či už dievčatám alebo že nám to dává větší motiváciu a hlavne priestor nějakým spôsobom sa realizovať v tom svete motoršportu, kterou, který ktorý prostě víme, vieme, že je domenou mužov. Aspoň teda bol do nedávných dôb a myslím si, že aj z Gaby sa snažíme nejak tento stereotyp, ktorý sa tam deje. A ono v všeobecnosti sú veľmi rôzne názory na série, či už je to W Series, alebo čokoľvek, čo sa týka čisto ženských iniciativ, pretože v tom motorsportě, tak ako si na začiatku povedal, nie je mezi medzi mužom a ženou. My nepretekáme uh, s dievčatami, my pretekáme všetci dokopy a občas ano, sa so tam vyskytne špeciálna, špeciálne ocenenie, či už pre najrýchlejšiu ženu, alebo je tam ešte doplnková ženská kategória ale málokrát se stáva, že je vyslovene čisto ženská kategória vyhlásená v nejakom športe. Preto je fajn, že niečo také sa děje, pretože aspoň to prináša do toho sveta trošku viac viditeľností pre tie dievčatá a pre ženy. Ale z môjho pohľadu najrozumnejším riešením aktuálnej situácie, čiže toho stereotypu, ktorý se snažíme my búrať, je skôr začlenovanie žien. Tým pádom nie je možno vytváranie čisto ženských sérií, kde se porovnávajú dievčata s dievčatami, ale práve, že vytváranie uh, podmienok a možností pre dievčatá, ktoré sa chcú začlenit do motoršportu, chcú se stát jazdkyňami alebo nejakým iným spôsobom sa angažovať v motoršporte, ale spôsobom takým, že povedme, či už je to v endurance, uh, v závodení, kde máš posadku tvorenú z viacerých členov, tam dosadí dievča, alebo naopak uh, dosadí dievča medzi chlapou. Díky moc. Na uh, Gabču stejná otázka. Gabčo, co říkáš uh, současným a na intenzitě nabírajícím intenzitám, uh, kampaním, které pardon, které ved, které mají vést k tomu, že uh, otevřeme příležitosti a dáme větší příležitosti ženám? Uh, já musím uh, převážně souhlasit s Míšou, uh, co říkala pro mě dává taky mnohem větší smysl uh, netvořit uh, nějakou ženskou kategorii, ale spíše ty ženy začlenovat uh, do kategorií, které uh, už jsou zavedené. Ať uh, už je to třeba uh, FIA Women on Track, uh, který to dělají tí, tímto stylem. Uh, přijde mi to jako lepší varianta uh, rovnou poměřovat síly a být v tom poli mezi chlapama než tvořit nějakou další uh, ženskou kategorii? Uh, Jirko, prosím tě. Uh, ty uh, se velmi intenzivně angažuješ uh, i v dalších uh, odvětých motorsportů. Jak ty se a Jak ty vnímáš, jak ty se díváš na uh, tu současnou aktivitu. Poměrně i významných značek, silných značek. Ostatně pojďme rovnou k věci. Byla řada vášní na startu W-Series, která navíc se dostala do finančních potíží. Teď aktivitu směřující k potenciální další fázi převzali samotní šéfové Formule 1 a Mezinárodní automobile federace v tom smyslu, že se uh, týmy ve Formuli 2 a ve Formuli 3 uh, budou pokoušet uh, vytvořit další příležitosti. Někdy s tím, nebo spíš ne někdy, často jsou uh, v tomto ohledu uh, vášně, které řeší, jestli těmito příležitostmi pro ženy vznikem seriálů jenom pro ženy nedochází k nějaké separaci žen a mě na tom zaráží ta emoce, jestli je to tedy dobrá cesta nebo špatná cesta, když se kdokoliv o cokoliv snaží? Ono je to strašně těžké vyhodnotit, protože takový ten obecný dojem o W Series vždycky byl, že je to přesně ta separace a že prostě holky chtějí závodit, tak jim to uděláme odlišnou kategorii ale sami promotéři už od začátku říkali, že naším cílem je prostě dostat závodnici do Formule 1. A jelikož některé ženy nemají potřebné finance, tak jim prostě pomůžeme, dáme jim možnost si zajezdit, nazbírat zkušenosti a zároveň nějaký ten poměrně slušný balík peněz k tomu, aby mohli právě třeba do Formule 3, do Formule 2, potažmo do Formule 1. Ale můžeme říct si zároveň, že ten projekt nebyl příliš úspěšný, protože přestože Jamie Chadwick dokázala vyhrát všechny tři sezóny, takýto, relativně proslavilo, zaujala pozici té vývojové jestkyně u Williamsu ve Formule 1, ale že by někdy přišla nějaká reálná nabídka na Formule 2 nebo na Formule 1, to se bohužel nikdy nestalo. Ale zase na druhou stranu, když to vezmeme z toho pozitivního hlediska, tak Jamie teď bude závodit v Indy Next, což je zámoří taková série podobná právě třeba Formule 3 naší evropské, víceméně, nebo ne světová, ale řekněme evropské. Takže to sice je docela fajn, ale vlastně o zbytku holek nikdo moc neví. Nikdo v podstatě nezná třeba takovou Emu Kimmelainen, která byla v top 3, nebo můžeme říct si jiné, Elis Paula a tak podobně. Takže tam se to úplně nepovedlo, ale zase na druhou stranu, teď jak vznikne F1 Akademie, tak ten support bude mnohem větší a tam si můžeme dočkat něčeho, protože i tam budou známé týmy, týmy Prema, Hightech a tak podobně a ty můžou zase spíše o to více vyšvihnout ženy právě do Formule 3 nebo do Formule 2. Míšo, prosím tě. Je celkem zřejmá ta pyramida, a když se budeme teďka chvilku soustředit na formulové sporty, tak ta pyramida národních nebo ne tomu, regionálních formulových šampionátů Formule 3, Formule 2 a pak Formule 1, tak těch žen tam je málo a někteří se snaží vytvořit prostor specifickými, speciálními formulovými soutěžemi proto, aby. Ženy dostaly možnost získat větší zkušenosti. V angličtině se tomu říká track time. David Kulhard, který stojí za iniciativou W-Series, tak říká: Dejte těm lidem nebo holkám v tomhle případě track time. Myslíš si tedy, že je to dobrá cesta vytvořit nějakou, nějaký, nějakou další možnost, kde více a více žen dostane možnost se jednak tam dostat, získat zkušenosti, aby potom. Nějakou další větví se dostali třeba do Formule 2 a pak potenciálně do Formule 1. Uh, současná iniciativa uh, More Than Equal, uh, Karla Komárka, českého podnikatela, také Davida Kultharda, tak ti jdou dokonce ještě dál. Ti mají ambici v zhruba v horizontu deseti let vytvořit takový prostor, že nejenom, že ženy budou závodit ve Formule 1, ale že do těch zhruba deseti let budeme mít mistrně světa Formule 1. Tak jak ty bys, prosím tě, reagovala na ty snahy vytvořit tyhle možnosti, anebo bychom měli jít uh, tou cestou zůstat v pyramidě těchto soutěží a tím pádem podle tebe, jestli tam existují nějaké racionální překážky, anebo jak ty vlastně co by zkušený člověk právě v tomhle prostředí okruhové motorsportu, tak jak vnímáš tu skutečnost, že objektivně těch žen by tam jako asi mohlo být víc, že? Tak, jako si povedal, mám nějaké ty zkušenosti z toho naozaj vrcholového motorsportu, protože majstrovství světa vo lesy, které jazdíme, jsou v podstatě obdobou, obdobou F1, jak je trošku z jiného súdka, nazvíme to a vždy je to o tom, že sa tam treba nejakým spôsobom kvalifikovať, respektíve postupovať tými sériami, tou pyramidou, ktorú si spomenul. Čiže ty pyramídy, oni dávajú zmysel. Či je to F4, alebo Formula 2000, F3, F2 a následně F1. Track time, ktorý spomína David Coulthard, je asi, by som podlela, že druhou najdôležitejšou domenou v tom celom, a respektíve podmienkou, protože ano, veľa dievčat zlyháva na tom, že tu príležitosť nedostali, ale ani ju nemajú kvázi kde získať. Čo nie je úplne vždy pravda, protože keď chceš, tak sa dá. A keď máš dostatočný budget, ktorý je podmienkou číslo jedna v motoršporte, tak sa dá naozaj všetko. Hej. vidíme to, povedzme, na uh, Hamde, Amde, Alkybasy, ktoré naozaj závodia v rámci, uh, či už je to UAE, Middle East, alebo je to aj Európa. Hamda má aj jedno, aj druhé. Má talent a má aj ten budget na to, aby mohla závodiť. Hej. Čiže pre mňa to je napríklad taká vízia toho, že keď to správně namixuju, tak se bude vědět prešplhať z tej F4 do F3, do F2 a následně povedzme do té F1. Ale ono to celé závisí na té pyramíde. A či už je to děvča, alebo chlap, je to, je to jedno. Pretože každý z tých jazdcov F1 sa najprv účastnil F2, alebo F3, myslím, že s, vý, s výnimkou Damona Hilla, ktorý išiel priamo do F1. Nie som si úplně istá na historii, ste tu vy ja dobrý. Ale reálně treba mať výsledky. A ty výsledky získáš tým, že jazdíš, jazdíš, jazdíš. Čiže aj keď tam, povedzme, není ten talent levelu Michael Schumacher alebo Ayrton Sena, treba, treba, ten talent doplnit track timeom. Čiže čím viac ten člověk jazdí, tým viac má skúsenosti, tým viac dokáže vycibriť akékoľvek skills, které jsou potrebné na to, aby dokázal jazdiť ve v jednotke. Lenže už ten spomínaný budget, který je prostě nevyhnutnou súčasťou toho, je pre mňa asi najväčšou prekážkou, která je v rámci všetkých týchto iniciatív, protože ty iniciativy jsou krásné a je až nepochopiteľné, že niekto dal že nám a tam možnost jazdiť v podstatě F3, level závodenia a dokonce jim to aj zaplatila. Čiže ten budget, který prostě byl uh, hnaný do W-Series, uh, byl tak asi malým splneným snom každého dievčatka, které sníval o motorsporte. Lenže nastává tam další prekážka, a to je to, že ten budget uh, treba na závodenie v F3, treba ho na závodenie v F2 a myslím, že F1 si v tomto momente ani nemusíme spomínať. Čiže mne v tomto celom komplexe těch snah prostě chýbá uh, možnost financovania, No, Či už, ne, že dáme tým dievčatám možnost a oni se možno nějak uchytí Proste prostě ty uh, děvčata potřebují k tomu, aby se dokázali uchytit uh, nielen track time, nielen možnost závodit, ale a nějakou tu perspektivu do budoucnosti, čo se týká či už sponzorov, ktorí za nimi naozaj budou stát, a tu sa bavíme o miliónových čiastkách, a teraz to hovorím v eurách a nie v českých korunách. Naozaj jsou to milióny, ktoré ti treba na to, aby si mohli jazdiť F1, uh, alebo jsou to prostě uh, zdroje, či už od tatínka, alebo od uh, nejakých známych. Čiže ja tie iniciatívy beriem a jsem šťastná, že existujú, len uh, chýba mi v tom celkový koncept. Čiže keď majú plán, plán na povedzme najbližších 10 rokov, že naozaj tam bude žena závodiť ve i je to krásné, ta predstava toho je naozaj, by som povedala, revolučná. Až na to, že ten koncept musí být naozaj dotiahnutý do konca a nie len dievča tam dať priestor závodiť, za závodici mezi sebou, protože následně přijdou do tej reálnej F3, do tej reálnej F2 a nebo aj do F1, kde se zatiaľ žiadna z nich nebyla schopná Uchytiť takým způsobem, aby dokázala v podstatě spravit tento krok, že možno nemám až tolko budžetu, ale mám brutálný talent, v podporte má a spolu prostě dokážeme něco nové. No. Abych to správně pochopil, um, Míšo, a myslíš si, že má smysl zůstat u té stávající struktury pyramidové, Není nutné vytvářet další uh, odnože a speciální soutěže pro ženy. Je to o tom vlastně vytvořit uh, stejné podmínky i ekonomického charakteru, protože zkrátka dostat se k té příležitosti obnáší nějaké ekonomické prostředí, které si to žádá. A pokud ano, tak uh, jak by si vysvětlila? Uh, Důvody toho, že takové příležitosti té ekonomické podpory od týmů, od partnerů, kteří jsou na ty týmy nalepené, tak vlastně dostávají převážně muži. Máš pocit, že to jsou nějaké předsudky, nebo jsou tam podle tebe jiné důvody, které vedou k tomu, že je v tomto nepoměr? Pokud jste opravdu přesvědčeni o tom, že ta struktura existuje dneska, ta organizační, to znamená regionální šampionáty, národní šampionáty, oblastní šampionáty a pak uh, už na úroveň mistrovství světa, tak proč uh, proč Adam nedostane stejnou příležitost jako Petra třeba? No, no na jedné straně je tam ten stereotyp, a můžeme to nazvat nějakým šovinismom, i když nejsem v tomto zmysle feministka za žádných <laughs> okolností, ale je prostě to prostředí je postavené aktuálně tak, že ty týmy si vyberou ženu, len když má naozaj talent. A naozaj talent znamená být schopná v mužském prostředí. Tatiana Calderon, která byla jediná, ak se nemilím, v F2, dokázala být nejlepší jedenásta. A to nestačí. To nestačí ani tým si Výsledky musí být prostě. Výsledky nepopříž mm -hmm. výsledky tam musí být a žádný z tých chalanov, ktorí boli na tom desiatom mieste a nižšie, nemali ľahkú cestu do F1. Tky. Buď sú to chalani, ktorí prostě dokázali vyťaziť v tej F2 či F3, alebo jsou to tí, ktorí, uh, aj keď možno nevyťazili do toľkej miery, tak mali za sebou ten budget. Alebo nejaké šťastie na, na té životnej cestě. Čiže ten koncept té struktury, pre mňa zmysel dáva, ale keď budeme stále do, dokola vytvárať čisto ženské súťaže, tak stále to bude o tom, že dievčatá sa hrajú spolu na piesočku s barbinami mm -hmm. a teda namiesto barbín si zobrali tentokrát autička, tak se děvčata idú hrať autičkami. A, a podporme ich v tom. A je to super. A podporme ich v tom jasné, ale potom nemôže niekto očakávať, že z toho sa vykluje nejaká baba, která bude schopná s chlapmi. Pretože, ako sme si povedali na začiatku, my sa neporovnáme s dievčatami, my sa snažíme poraziť tých chlapov. A potom tom je ti jedno, či je to chlap alebo žena, samozrejme. Hej, čiže k tej štruktúre, který, k, která aktuálně ktorá aktuálne je daná, ktorá dáva zmysel, prostě naozaj nemôžeš teraz si na, na, hlavu dať prvýkrát príľbu a sadnúť si do hyperkáru alebo do Formuly 1. Hej, proste nikto nie je tak talentovaný a tak, uh, tak by som povedala, uh, intuitivně se učí, aby to dokázal na prvou šupu zvládnout. Každý tam musí mít za sebou nějaké zkušenosti. Někdo se učí rychleji, někdo pomalší samozřejmě. Ale struktura tam musí být daná, že musí být doplněna o to, jakým způsobem chcú to dievča, které tam povedzme, vznikne naozaj jedno z tej celé série, dostať ďalej a udržet ho tam a zabezpečit to, že bude naozaj schopná. Díky moc. Gabčo, prosím tě, teď prostor pro tebe jednak, jestli bys měla chuť reagovat na cokoliv, co Míša řekla, a pokud ne, tak z mé strany v podstatě stejné otázky. Jak ty vnímáš prostředí motorsportu? Máš pocit, že příležitosti tvé nebo příležitosti žen jsou nějak omezeny nebo limitovány ve srovnání s muži? Tvůj pohled na to, jestli má smysl uh, organizovat soutěže speciálně pro ženy, tak aby nejenom oni získávali zkušenosti, ale abychom v té skupině uh, většího počtu žen měli větší příležitost, no, co my, ten systém, celý celý ten ekosystém, objevit nějakou talentovanou ženu, uh, kterou by chtěli týmy, partneři ekonomicky podporovat. Tvůj, uh, tvůj komentář k této věci, prosím tě. Já si myslím, že v motorsportu celkově musí zapadat v jeden okamžik strašně moc věcí dohromady. Ať už je to talent, ať už je to budget, anebo znát ty správné lidi a být ve správný čas na správném místě. A pokud jedna z těchto těch věcí chybí, tak to v životě nemůže být kompletní. A myslím si, že ať už je to F2 nebo F3, tak je jedno, jestli to je muž nebo žena, ale pokud v těchto sériích není schopný nebo schopná jezdit vepředu, tak ta šance dostat se do Formule 1 je velice nízká. A myslím si, že to je o tom prokázat ten talent ale aby si mohl prokázat ten talent, tak musíš mít ty věci, které jsem říkala předtím. A jak říkám, když tyhle ty věci nezapadají dohromady, anebo ti jedna z toho chybí, tak být úspěšný i jenom v F2 anebo i v F3 je strašně moc těžký. Na tož potom dostat se vůbec do Formule 1. Možná se zeptám ještě trošku jinak. Kdyby já měl tu moc, ať už je neomezená třeba, tak ty bys, Gabčo, preferovala to, abych neměnil teď vůbec nic a nechal to na ženách, protože oni si tu cestu najdou. A když se objeví nějaká talentovaná, bude mít to štěstí, tak se dostane do vrcholového motorsportu a jednou do Formule 1. A nebo naopak bych já, jako nějaký ten uh, mega vlivný člověk, který může změnit ledas co, tak pokud bych měl něco změnit, co by to z tvého úhlu pohledu mělo být? Mm, já bych třeba například nepodporovala, mm, nevím teď, kolik je celkem žen v W-Series, dejme tomu 15. Nepodporovala bych 15 žen, ale vzala bych třeba tři a ty bych podporovala od začátku až do konce, ale kompletně. A ne, že uh, Jamie Chadwick několikrát vyhraje W Series a um, jak říkal Jirka, jasně, samozřejmě jí to nějaký jméno udělalo, nějakým způsobem jí to pomohlo, ale myslím si, že kdyby um, dávali větší důklad například jenom na tři ženy, které si opravdu nějakým způsobem vytipujou, to už nechám... Nějakým roznohočím nebo žiry nebo kdokoliv by to měl nějakým způsobem posuzovat, ale ty opravdu, pokud mají oni plán dostat ženu do Formule 1, tak s nima jít od F3 do F2. A pokud nejsou dostatečně rychlí a chybí jim ten track time, tak tam do toho třeba investovat peníze, ale spíš m, naplno podporovat tři ženy, než. Tak nějak 15. Ale já si myslím, že je to možná um, jádro pudla, ne? Jak, kdybych naopak teď se měl já sám sebe představit v roli někoho, uh, kdo miluje motorsport, rozumí mu a má peníze, tak jak identifikovat tyhle ty tři ženy? Když. Uh, um, budoucí závodníci, kteří jsou opravdu na vrcholu, ať už je to jakákoliv oblast motorsportu, tak jsou identifikováni na úrovni věku třeba pěti, šesti let, vlastně už na motokárách. Není to také o tom rozšířit to množství těch příležitostí tak, abych já mohl sledovat mi to motokárové soutěže, kde dneska nebude závodit desítky děvčat, ale stovky děvčat tak, abych já řekl, a tahle na to má a pokud, toho, pokud, u toho vydrží, tak ji budu podporovat tím stylem uh, od začátku až do konce. Jinými slovy, ptám se na to, a v tom já jsem třeba sám bezradný, jak bych dokázal odhadnout uh, ta dvě, tři děvčata, u kterých vím, že mají úplně všechno, na to, abych věděl, že uspějí v drsném světě motorsportu a Formule 1. To je strašně těžký, protože ty děvčata, Nemají nikdy tu startovací líny stejnou. A třeba řekněme, OK, Jamie Chadwick byla nejrychlejší, ale proč? No, protože měla ze všech nejvíc zkušeností s formulí, co se týče z historie těch ostatních žen. A tam už je to zase otázka toho budžetu, který ona předtím investovala a má proto věc, větší zkušenosti, protože. Když se podíváme na závodní víkend W Series, tak popravdě řečeno, kolik oni měli track time? Jedno dopoledne, kdyby si někam měl testovat, to je všechno. A pokud ty ostatní ženy vlastně za celou sezónu mm, poskládají něco, kdo si může zaplatit tamhle testovací dny, no, tak ten už má navrh, než ten, kdo odjel celou W-series. A to je strašně těžký poměřovat, protože ten start není, dalo by se říct, nikdy stejný. Díky moc za to. Míšo, v podstatě, jestli můžeme navázat na tohle, abys nám dokázala poradit i ze svého úhlu pohledu a pokud chceš reagovat na kapču, prosím, určitě to udělej jsem takovým hypotetickým znalcem prostředí motorsportu, mám hodně peněz a potřebuji, abyste mi poradili, jak objevit ta dvě, tři děvčata, u kterých bych uvěřil tomu, že když je budu podporovat 8, 7, 8, 9 let, dostanu je do Formule 1 a tam nastane další pěti, šestiletý projekt, ve kterém já je dovedu k šanci na to, aby se staly mistrní světa. Já ti do toho skočím. Dvě už máš. Krásné. A, mně mě už, a chybí jenom ty peníze, teda, abych vás podpořil. A o tom nepochybuji. Tu třetí najdeme už, dobré? <laughs> mám, mám, nějaké úmysle. <laughs> ale uh, kdybych, pardon, jenom ještě, Míše uh, Míša, dostaneme se k tobě, ale pokud teda bych navázal na to, co říkáš, tak by stačilo už jenom ta ekonomická podpora kterou bych ti dal? Věčon uh, tak to by jsem to podala. v případě mě a Gabi stačí ekonomická podpora, protože my už to máme v hlavě jasné a víme co chceme a víme uh, teda v kterém světě to chceme. Ale to, co si spomínal uh, o motokár, že děti sa a talenty se hľadajú už tam. Ano, je to pravda, ale je tam velké síto, které sa volá puberta, která mení Veľa, velmi veľa uh, tatínkových snů, jak to tak můžem nazvat. A bohužel poznám několik případů, kedy uh, to nebylo až tak úspěšné, Čiže z tohoto všeobecného pohledu by som to úplně nezachádzala pri tých děvčatách, ale samozřejmě aj chlapců, hej, jako ne no to je reálně jedno. Nemůžeš jít tak daleko do té minulosti, ale skôr se orientovat uh, na tých, ktorí už dokázali, respektive teda tie, keďže sa bavíme o ženách, na tie, ktoré už dokázali sa nejakým spôsobom uchytiť v tomto svete. A, nie je to len povedzme o marketingu, ale je to naozaj o výsledkoch, které doka, do, dokazu, dokazují, dosahují, tak to je to správne slovičko, ktoré dosahujú a já ja by som to tiež odsúhlasila v tom zmysle, čo povedala Gabi, radšej si vybrať tri ženy a podporiť tie, ako podporovat prostě 20 holiek v W Series, za, za čím je neskutočný budget. Naozaj, keby sa tento budget zobral a povedzme, by sa investoval aj do tej Jamie, alebo do Sarah Moore, ktorá, ja som si 100% istá, že ta baba má talent, hej, lenže nemá zdroje. A, alebo by sa investoval spôsobom, ako to robí Iron Links a Iron Dames, čo je pre mňa úplne ukážkový spôsob, ako naozaj niečo dokáza so ženami v motoršporte, pretože ty baby vyhrali 24 hodín spa. A to nie je o šťastí, to nie je o dobrom autě, to nie je o o tom, že uh, povedzme sú rýchle, to je naozaj ten mix všetkého, ktorý spomínala Gabi, až na to, že tam je to šťastie, že naozaj majú za sebou silnú podporu, čiže povedzme, že tam ten budget odpadá. Ale oni si tiež vybrali uh, povedzme 5 dievčat, s kterými pracujú a pracujú s nimi naozaj intenzívne a tam vidíš tie výsledky. Babi chcú, sú šikovné, majú ten talent a ten budget tam je a dokážu vyhrávať. Do, Umiestnili sa tretie na majstrovstvách sveta vo vytrvalosti medzi gt čo je, to sú jatky. Hej, akože LMPčka, OK, hyperkári, to vieme, že to je úplne iná disciplína, ale tie GTčka, to jsou naozaj uh, ťažké súboje a ty baby to tam dokázali. Sice nie je to v tom, čo jsem hovorila já, že by som si ideálne predstavovala ženu začlenenú mezi mužmi. Oni naozaj spravili uh, taký ten, uh, do dookabíjící tým, který je růžový celý a má růžové auto a jsou tam iba dievčatá, ale dokázali s nimi něco vytvořit. Čiže tento koncept je pre mě správný. Súhlasím s Gaby prostě, že treba si vybrat radšej menej, než hľadať povedzme, ako girls on track mezi dievčatami doslova z ulice, respektive prýď a ukáž na čo máš. Je to úžasné. Keby som mala 14, som nejšťastnější v životě. Bohužel, mám už viac než dvakrát roľko. Ne? Čiže už tam ty šance nie sú. Lebo teraz ty mladé baví naozaj majú šancu. Lenže opäť, keď zobereš to dievča a zobrieš ich, povedzme 20 v té Evropě, alebo aj v Amerike, zobersi ich 20, potrebuješ investovat budget do 20 a nikdy nebudeš mať presne ten track time, který potrebuješ. Potrebuješ 3 testovacie dní na to, aby si prostě niekto zvykol na nové auto, alebo týždeň, alebo mesiacku dne. Čiže tam sa ten budget navýšuje. Oni robí takovou nějakou čiastkovou prácu právě teď s tým W Series. Dokázali že, do, uh, dokázali, že je to možné, spravili ženskou sériu, dokázali ju zviditeľniť. je to současťové větnotky, je to úžasný marketing a v podstate je to robení nových vecí. Až na to, že stále to nemá ten progres, který tam mal být, kvázi daný už na začiatku. Čo sa stane s tou Jamie Chadwick? Prečo Jamie ešte nie je vo Formule 1? Ona je taký krásný príklad, ano, má otestované viac, má prostě uh, takým z, spôsobom povedané už tú väčšiu základňu skúsenosti. Až na to, že skúsenosti opäť ti nestačia. Tak ako povedala aj Gabi, musí sa všetko spojiť. Ty pucle musia prostě do seba zapadnout v tom jazcovi a je úplně jedno, či je to žena alebo chlap. Ale musíme mít hlavně nějaké výsledky. To určitě hrozně zajímavé, protože vy mě přivádíte k myšlence nad tohle tématikou. Já přemýšlím už mnoho let a v podstatě každý den. A stejně tak, jako je to v případě okay. příležitostí už od raného věku. A přesně, Míšo, jak ty jsi říkala, to vnímám stejně jako ty a mnoho lidí o tom hovoří, že tím obrovským sítem je ta, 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 ta věková hranice puberty, kdy mnoho lidí, úplně, když to jsou kluci nebo holky, tak to prostě vzdají, protože zjistí, že nebaví a mají jiné zájmy a tak podobně. Tak abych to správně pochopil, vy byste preferovali do té úrovně té puberty to nechat žít nějakým životem, jak to funguje dneska a když by tím sítem prošel někdo, jako třeba, jako podobně jako vy dvě, tak tam potom dát nebo, mm, nebo přesvědčit ty, kteří mohou, Nabídnout tu podporu, ať už organizační a, a finanční, tak až u, u, toho, u toho půlu těch děvčat, mladých žen, které projdou tím sítem, puberty vlastně tím sami o sobě prokážou, jakou mají vůli, o co jim v životě jde a co chtějí, tak, a, tak vybírat až mezi, mezi těmito děvčaty, které projdou tím, tím sítem, takzvané puberty. Ono, určitě ta hranica nemusí být doslova puberta, lebo u děvčat je, povedzme, skôr než u chlapcov, ale tak jako například Girls on Track má dané juniorka a seniorka, myslím, že jsou tam dvě kategorie, jedna je do 12, a druhá je do 14. Už to je taky ten možno uvedomelý vek toho dievčaťa, kedy si dokáže uzrejmiť nějaké ty priority, čo v životě asi by tak chcela robiť a či závodění naozaj je to, čo v životě chce robiť naplno, hej? lebo zo ženského hľadiska prostě mus, buď to musíš robiť naplno, alebo to nerob. Hej? Samozrejme, to platí aj o jazdcoch, aj jednotky, či už bývalých súčasných, alebo jakýchkoliv prostě, musíš sa tomu venovať naozaj na 100%. A ťažko povedať, kde je konkrétny vek. Nej? Není to len o nějaké vekovej hranici, je to možno o skôr takej té mentálnej hranici, Čiže nepovím ti, či je to 12, alebo 14, alebo 18 dokonca. 18 na F1 je už neskoro. v 18 pre F1 už musíš mít natestované F3, už musíš byť nejakým spôsobom začleněný v F2, aby si mal reálnu šancu v budúcnosti sa stať majstrom sveta F1. Čiže 18-ročný človek, či už dievča alebo chalan, keby si v tom momente začal do něho investovať, pravděpodobně už je neskoro. Proste tam ty talenty a naozaj tí majstri sveta sa rodia na těch motokárách, rastu s motokárami a postupně prostě je potřebuješ pretransformovat do tých formul, čo se děje okolo té puberty. Gabčo, prosím tě, podobný dotaz na tebe, zase podaný trošku v jiné perspektivě. Tedy spíš než abych ve spolupráci například s autoklubem, ať už v Česku anebo na Slovensku, se snažil ve velkých městech Česká a Slovenska v motokárových akademiích mít co nejvíce holek, tak abych já jako budu, já jako aktivní manažer, který má vliv a peníze, dokázal vyhledat tu holčinu, která má obrovský talent, tak nechat to žít vlastním životem a počkat až v rámci existujícího systému, si projdou oni sami tím sítem, dejme tomu nějakého, nějaké puberty, chytnou se, sami, si, sami se dostanou do fáze, kdy, kdy mají jasno v tom, co chtějí dělat, jsou dostatečně vyzrále proto aby se projevili dostatečnou vůli, už samozřejmě výsledky ty by za nimi měly být. Tak tohle je cesta, kterou bych se třeba měl dát, to je ten level, ve kterém bych já jako manažer dokázal odhalit tu budoucí mistrní světa, ať už je to Formule 1 nebo GT a cestáky a máte je úplně jedno. Uh, je to správné uvažování? Já si myslím, že tady asi uh, za hodinu nedáme dohromady nějaký marketingový plán, jak dostat ženu do Formule 1. A zcela upřímně uh, asi teď úplně nevymyslím Jaká je ta ideální cesta a jaký by měl být ten věk, a jestli to je motokáry, nebo od Formule. Já myslím, že tam hraje strašně moc věcí uh, určitou svoji roli a zcela upřímně ti nedokážu teď jako... kdy, kdy, Tak jinak, kdy já bych měla tebe přijít? Mám, měl, měl jsem odhalit tvůj talent v dobách, kdy ti kdy bylo šest a závodila na motokárách v půlu, který by dneska měl být dostatečný na to, aby dokázal, že děvčata mají dostatek příležitostí? A nebo bych měl počkat až do věku, kdy mi tomu tvých, 14-15 let, kdy si řeknu, jo, ta už něčím prošla, ta už něco umí, dostala xkrát přes jak od života, tak od toho závodnického světa a to je holka, do které se vyplatí investovat peníze, protože já z ní jednou udělám Úspěšnou závodnici a tím pádem i začlením do celého toho ekosystému, který není jenom o úspěšných, ale samozřejmě i o financích. Proto já si myslím, že to je strašně individuální, protože třeba u mě si myslím, že to bylo po dvou letech, co jsem jezdila ve Formulích a v podstatě, jaký závod jsem měla, ten jsem vyhrála a potom mi chyběly finanční prostředky. A vím, že v té době, kdyby ty finance tam byly, tak je to kdyby, kdyby, ale myslím si, že e, to mohlo být třeba trošku všechno jinak. Neříkám, jestli to mohlo být lepší, třeba bych byla v F2, byla bych ve finále strašně nespokojená, a, nebo taky ne, to nevím, ale třeba u mě to byl tenhle ten zlom mých teda 15-16 let. Ale myslím si, že tohle je jako strašně individuální věc a Třeba Míša to měla úplně v nějakém uh, jiným roce nebo kdokoliv jiný. Kdybys měla možnost udělat něco jinak nebo ovlivnit někoho jiného, aby udělal něco jinak uh, v, tvé ce, v tvé cestě do, dejme dej tomu, současné pozice, úspěšné závodnice. Co by to bylo? Ať už třeba nějaká tvá rozhodnutí, nebo kdyby byla ráda, by se někdo ve tvém okolí, kdo měl vliv na tvou kariéru, rozhodl jinak třeba, nebo udělal něco jinak? Já bych upřímně asi nic neměnila. A já jsem opravdu spokojená, šťastná, kde dneska jsem. Jediný, co si říkám, škoda, že to není. Těch pět let dřív, kdy jsem musela sedět e, doma na simulátoru a neměla jsem tu možnost jezdit v reálu, e, že by si těchto pět let ušetřila, ale e, zcela upřímně, já bych žádný smy, z mých rozhodnutí neměnila a vím, že jsem se vždycky snažila dělat maximum pro to, e, abych se dostala zpátky za volant. A když jsem tu možnost dostala, tak jsem ji naprosto využila a vím, že jsem vždycky dala do toho maximum a vím, že i lidi kolem mě, kteří mi pomáhali, do toho dávali 100%, takže já bych opravdu nic neměnila a jsem ráda, kde, kde, jsem. Míšo, vlastně, když už mě napadl tenhle dotaz, jsem dostal nápad, který mě napadl s tímhle dotazem, tak, tak na tebe, ve smyslu toho, jak je společnost někam posunutá, vnímá některé věci trošku jinak, něco funguje hůř, ale zase třeba některá, některé věci fungují lépe, lidé přemýšlejí komplexněji a na základě zkušeností, tak kdyby se, kdyby měla možnost vrátit čas o, o 15 let zpátky, jí, jsou nějaká rozhodnutí, která bys udělala jinak, nebo naopak, chtěla bys přesvědčit někoho, kdo měl vliv na to, kam se dostala, aby některé věci udělal jinak. Víš to, já to řeknu jednoduše, kdyby to bylo 15 let zpátky, tak tady vůbec nejsme, protože já jsem 15 let dozadu ještě ani neseděla v motokáře, takže u mě by si nenašel to 15-16ročné děvče, musel bys si hledat někdy v priebehu od asi troch do možno 18 rokov, kedy jsem sa len hrala s autíčkami a, a na počítači. Nemala som absolútne žiadny background, čo, se sa týka motoršportu ako dieťa. Ako ja som jasne mala dané, čo chcem. Hej. Bol to vodičák a bylo to jazdenie, lenže netušila som o svete motor, motorsportu motoršportu v takomto meritku absolutně nič. Hej. Čiže mňa by si tam nenašiel. Čo by som možno 10 rokov dozadu spravila inak, je těžký marketing, který mm -hmm. bohužel, ja som išla nejakým tým spôsobom, že najprv si musím dokázat, že něco umím a že to viem a že to dokážem a že to dokážem sama, a až nedávno jsem začala nejakým spôsobom hľadať sponzorov a partnerů na to, aby som naozaj mohla závodiť na vyššej úrovni. Čiže u mňa by určite padlo rozhodnutie viac investovat do marketingu hneď na začiatku, protože vidíme, že to má zmysel. Aj, ale na druhé straně, keď sa na to tak pozrem, máme tu Gabi, která naozaj mala v tých 15-16, o ktorých se bavíme, mala výsledky, mala talent a mohla ísť ďalej, ale ten budget tam prostě na to nebol a poznám ďalšieho jazdca zo Slovenska, teda jazdky nežiaľ nie, ale jazdca, který jazdil z Gabi, prostě proste obidvaja dosahovali brutálne výsledky, lenže jednak naše krajiny neboli na to, ešte by som podla, že pripravené na takýto veľký motorsport. Nebol tam do také míry zabezpečený sponzorský prísun, tak ako by to už mohlo být v dnešnej dobe a hlavně uh, ty možnosti neboli také. Nebyly možnosti jednak pre dievčatá, ja by som podala, že v té době se ještě báli niektoré týmy zobrať holky do týmu, pretože je to risk. Ej? Vidíme to na tej samotnej W series. Niekto zobrel ten risk a urobil ženskú sériu a dostal tak strašný uh, objem negatívnych komentárov, namiesto toho, aby tí ľudia ocenili, že aspoň niečo sa děje a vôbec niečo sa děje pre tie dievčatá, tak to bylo skoro o tom, že ako som spomínala, dievčatka sa hrajú spolu na piesočku. A ako na jednej straně nebudeme nikoho súdiť za ich názory, ale prostě keď niekto robí aspoň niečo a snaží sa a naozaj dá do toho všetko, tak prostě je to ocenenia hodné. No. my bohužel sme prišli do toho momentu, kdy uh, ten budget, ti už, budget už je nevyhnutný na to, aby si sa posunul ďalej. No. A bez toho marketingu žiaľ, v tomto svete to nejde, pokiaľ za sebou nemáš uh, už nějaký ten background v podobe, uh, či už rodiny alebo priateľov, uh, ktorí majú nějaký ten finanční obmoz a dokážu ti prispieť na začiatku, protože ten začiatok je naozaj najťažší. Začiatok na to aby si mohli jazdiť proste je naozaj najviac. To je, to je úžasné, co jsi řekla, že je škoda, jakou negativní kritiku dostávají ti, kteří se snaží alespoň o něco, protože jsem hluboce přesvědčen o tom, že i když to něco v tom prvním pokusu narazí do slepé uličky, tak to pak někdo zkusí znova na základě zkušeností toho prvního a tímhle dojdeme k lepšímu světu. Díky moc za to. Jiříku, ahoj, můj parťák. Ahoj, já jsem tady taky. Podcastu Kolo na kolo. Nezlob se, ale, ale ženy uh, gapča Gabča a Míša samozřejmě jak hovoří tak zajímavě, že prostě se jako mi nechce už vyloženě ti dávat prostor, jo. <laughs> ale, si ale, v <laughs> <laughs> ale, chci na straně druhé a musím a chci, protože tvůj komentář k tomu všemu, co uh, zaznělo, protože ty motorsport sleduješ nejenom na globální úrovni, ale také, na, dejme tomu, na té lokální úrovni u sportu, které třeba nejsou tak mediálně známé. Hodně se v tom pohybuješ. Řekni mi, prosím tě. Jednak, jestli, bys, jestli tě můžu poprosit o nějakou reakci na, reakci na to, co dámy řekli. a řekni mi, jak ty vůbec vnímáš to, že je to tak, jak to je, to znamená, pořád nějaké předsudky. Povídali jsme si o tom několikrát, že tady se někdo pokusil a pořád se pokouší teďka i Formule 1 vytvořit šampionát a dát víc příležitostí víc příležitostí ženám, ale pořád to dostává takové ty reakce, Ježíš Maria, proč ty ženy zase, zase separujete? Tvůj komentář, prosím tě. To je předsudek, který je tady už od začátku motorsportu bych řekl, protože mě to přesně připomíná třeba světový šampionát v rally a měli jsme tam legendární Michelle Muton, která byla téměř šampionkou v sezóně 1982. Míša ukazuje palec nahoru, protože také vyzkoušela rally v minulém sezóně. A přesně, ale už tehdy byly předsudky a třeba Walter Rehl, který byl vlastně šampionem několika násobným ve VRC, tak ten ji také posílal do kuchyně a to byla jeho týmová kolegyně, která ho porážela. Takže ono na jednu stranu ne vždycky, u mě určitě ani u tebe to tak není, ale také tam sehrává svoji roli i chlapské ego, které také nechce z principu dost často vidět to, aby ho žena porazila. A Nevím, čím to je, asi to tak mají někteří muži v sobě zakódované od dětství, že musí být prostě silnější než ženy, a to je samozřejmě také hodně často kámen úrazu. No ale pak další věc je, že samozřejmě těch žen, co zajímá motorsport, není tolik jako mužů, a to je prostě nějaká přirozená věc ale věřím, že kdyby začala vyhrávat žena závody Formule 1, až bychom měli ženskou šampionku, tak by to hodně žen přitáhlo do rally. Do, do Formule 1, podobně jako do rally právě, protože díky tomu, že byla v rally úspěšná Michelle Muton, tak se hodně žen pak pokoušelo také závodit v rally a závodích strašně moc, především tedy ale v těch regionálních soutěžích. Takže podobně jako třeba, když to trošku přeženu, Michal Schumacher přitáhl Němce a německé závody do Formule 1, tak by žena zase mohla zaujmout těmi svými úspěchy. Takže to je takový ten asi nejdůležitější prvek aktuálně, to, aby vlastně nějaká žena přišla a ten předsudek zbourala u všech, protože bohužel tedy v té Formule 1 naposledy, když jsme měli ženu, která se aktivně účastnila závodního víkendu, tak byla Giovanna Amati s Brebhemem v roce 1992, a ta se ani nekvalifikovala, protože byla nějakých 6-7 vteřin za těmi nejrychlejšími, asi opět vteřin za svým kolegou Damonem Hillem. Takže ono to samozřejmě není jednoduché z tohoto pohledu, ale zase na druhou stranu, když bych to přirovnal k jiným šampionátům, tak v GTčkách jsou trošku větší možnosti, je tam hlavně více sedaček, podobně jako právě v rally a tam tedy můžeme vidět přesně Aaron Dames nebo ženy typu Michelle Muton. Hele, dostáváte mě fakt do úzkých, jo, protože, uh, Jirko, zůstanou u tebe. Je to tedy o tom, uh, vytvořit nejprve nahoře nebo na těch vyšších pozicích nějaký model, za kterým budou uh, ti mladí, ať už mezi kluky nebo, nebo děvčaty, aby uh, se do toho ekosystému motorsportu dostalo více žen? A nebo je to o tom, že existují třeba nějaké překážka, ať už, to, ať už to, je předsudky, šovinismus a tyhle ty záležitosti? Představ si mě v pozici někoho, kdo to může ovlivnit, ale já nevím jak. Jak bys mě poradil? No, navážu na to, co říkali holky. Ono, na jednu stranu určitě by bylo dobré mít nějakou akademii, která by byla více zaměřená na ženy, protože Uh, třeba uvedu příklad Red Bull, tak uh, vemte si, kolik uh, zaujal pozic kluků, kolik vzali mužů, ale kolik zali žen. Tam pokud se nepletu, tak byl jenom Bajtské Fisr, která teda shodou okolností i W Series. Ale podobně to třeba u Ferrari v rámci Girls on Track, kde vlastně zase máme také několik kluků, tam je asi 9-10 kluků a máme tam v podstatě jenom Maju Velk. A teď jsme tam měli ještě novou slečnou Aureli, ale nevím, jak se mne příjmení, bohužel, takže přesně už v tomhle momentě se to separuje, už je tam to síto. A proč tam není pět holek a pět kluků? Jasně, nemáme zase kvóty a tak dále, to je zase nesmysl, aby bylo, ale na druhou stranu už automaticky separujeme ty holky. A my teďko sázíme všechno na jednu kartu, vsadíme to všechno na Maju která možná něco někdy zajede, což tady bohužel zatím nic nepředvedla, a podobně to má i ten Red Bull. Oni prostě propustili Bajtské, protože jenom neměla tak dobré výsledky, jako v té době jedoucí třeba Max Verstappen. Takže to jsou prostě věci, které jsou nesrovnatelné. A už automaticky prostě klesá to procento jenom tím, že těch žen se obecně hlásí málo a ještě o tom méně se jich vybere. Takže ono je to hodně těžké se prosadit v tom světě motorsportu pro ženy. No, ve světě motorsportu, o kterém se uh, ve světových médiích říká, jak je to vlastně mužský svět a proto dotaz na uh, naše děvčata tady v podcastu Kolo na kolo, Míšu a Gáby. Míšo, prosím tě, uh, záleží na tobě, jak moc uh, nám řekneš, uh, aniž by s tím měl třeba nějaké potenciální problémy, uh, ať už s kýmkoliv nebo v budoucnu, ale narážíš ty sama nebo narážela na tu skutečnost, že motorsport je považován za svět mužů a tím pádem narážela někdy na problémy související ryze s tím, že jsi žena? Tady nemusíme jako se za nic stydět, odhalím celou pravdu a to je jednoduchá odpověď ano a neustále. A byl to boj, já bych si že úplně od začátku až to boj, bojom je stále. Včera som bojovala proti nejakému z mojich antifanúšikov, který prostě sa pustil do mě len za to, že som žena a robím si nejaké promo v motoršporte. Úplne bezvýznamným spôsobom. Začalo to úplne na začiatku, kedy mi niekto povedal, v živote nebudeš konkurencieschopná a nikdy se nebudeš vedieť hmm. presadiť a bla bla bla. Podobné náražky tohto typu, lebo ako já ja jsem začala neskoro. Hej. Čiže já ja to sama na sebe chápem, že prostě tu cestu som si ešte stiažila tým, že jsem nezačala s motokárami, keď som mala 5-6 rokov. než že by som nechcela, hej. Hm. <laughs> Ale je to skôr o tom, že ty predsudky tam boli. Uh, boli dokonca aj v rámci môjho týmu vlastného. prostě boli tam od začiatku, jsou tam stále až do momentu, kým si nejakým spôsobom nevytvoríš uh, meno, a teraz nechcem povedať, že kým si ho nevybiješ z tých ľudí, ale kým nedokážeš, že naozaj tam patříš. A teraz môžem hovoriť, či už z jazdeckej kariéry alebo tej profesionálnej kariéry jako týma na RC Bratislava. Uh, jeden alebo druhý svet. Uh, stále je to v konečnom dôsledku motorsport, který je domenou mužov, či už za volantom alebo v riadiacich funkciách, mechanikoch, celom, celom týme. Prostě naozaj áno, dominujú tam muži. A musíš sa presadzovať oveľa, takým som povedal, že uh, významnejším alebo relevantnejším spôsobom, nej? čiže nestačí, že niečo vyhráš, alebo znova vyhráš, alebo znova vyhráš. Ani to ti nestačí niekedy na to, aby naozaj pochopili, že uh, ty nie si to dievča tam medzi tými chlapcami, prostě, že nes, nesnažíš se porazit ženy alebo prostě něco dokážeš a zároveň s tým ti člověk povie na to, že ale aj tak si holka, alebo povedzme ľudia ti budú do nekonečna hovoriť, že máš výhodu, lebo si holka, lebo prostě jsi si marketingovateľná, ale ja som reálne zoznala akože naozaj veľkých sponzorov až tento rok a to bylo po desiatich rokoch snaženia sa. Aj to by k tomu musel dopomoc chlap, Hej. čiže reálne ono to není, Není A asi si myslím, že ani nikdy nebude jednak jedné v motoršporte, takisto to, jako to nebude jednak jedna jedné v fotbale. I když tam mají aspoň tu výhodu, že hrají holky mezi holkami. Vždy to bude o tom, že musíš jim dokázat, že na to máš. Když si chlap nemusíš dokazovať, že na to máš, prostě stačí něco vyhrať ne. a stačí mať nějaké ty výsledky. Ale ako žena prostě potřebuje, potřebuješ mať ještě víc těch puclí na to, aby to celé zapadlo do toho konceptu, že ano, ty si ta práva, kterou chceme podporovat a bereme tě mezi seba, bereme tě do tohto světa, respektujeme tě a jsi našou současťou. Ale z toho, co říkáš a ten pocit mám čím dál silnější, že v případě tvém a v případě žen vybudovat si ten respekt v tom kolektivu má žena prostě o něco těžší než, než, ten, než ten kluk. Máme to hodně těžší, lebo ten myslím, si... Tak to, ako chlap, keď dojdeš na motokári do formuly alebo kamkoliv, ty si nemusíš budovať rešpekt. Jo? Je to velmi jednoduché. Prostě žádná žiadna holka nedojde do žiadnej novej série alebo medzi nových ľudí s tým, že ju rešpektujú. Či už má také alebo onaké výsledky. Um, je to zvláštne, ale možno toto je práve to, čo nás posúva ďalej. Teda aspoň mňa osobne. Proste mňa práve... Táto, to, nechcem to nazvat nenávisťou, ale velakrát jsem se stretla i s tím, hmm. ale skôr taky ten, ten poput od těch lidí okolo, že mají z teba pocit a víš prostě to na nich, že oni v teba nevěří a dokonca ti neprají, alebo čokoľvek Prostě právě to negativné mě vždy posúvalo ďalej. Hmm. Či to bylo na úplnom začátku, alebo tento týždeň, alebo to bol minulý rok. To je úplne jedno prostě. Práve to je taký ten challenge, ktorý si dáš pred seba a chceš ho prekonať. A je tu prekážka navyše. Hej? Chlapi, chlapom stačí vyhrávať a dobre se správať, ale tá žena musí ještě aj okrem, toho teda dokázať, že naozaj na to má. Ale pre nás prostě My sme závodnice, my závodíme a závodíme, či už on-track alebo off-track, takže stále je, to, stále je to o tom istom. Fascinující. Gabčo, prosím tě, stejný dotaz na tebe a tvé příběhy o tom, jak ty pokud narážíš na to v kolektivu anebo v prostředí, ve kterém se pohybuješ, tak na fakt, že jsi žena ve srovnání s ostatními. Uh, já mám s tím trošku uh, jinou zkušenost než míša. A uh, vlastně jsem se nikdy. Uh, Nepotkala s tím, že by mi někdo psal nebo někdo něco řekl, že v motorsportu vlastně nemám co dělat a, a tak podobně. A je fakt, že jsem vždycky dbala na to, abych si od samého začátku vybudovala ten respekt, ať už jsem to možná jako dítě dělala nevědomky, ale nějakým způsobem se mi to podařilo. A i když vemu uh, první sezónu v GT4, kde vlastně uh, mě absolutně nikdo neznal, tak uh, řekla bych, že při prvním závodním víkendu jsem si hned vybojovala respekt tím, že jsem mistra z loňského roku obila v zatáčce venkem, kdy potom druhý víkend za mnou přišel a poklepal mi na rameno a říká, hele Gabčo, já tě klidně pustím, ale prosím těm venkem už mě nepředíží, protože asi dostal zprávy nějakého typu, <laughs> že to nebylo úplně cool. <laughs> a potom při závodě já jsem jela za ním a on mi na rovince hodil blinker, ať, ať ho předjedu na vnitřek, mistr z minulého roku GT4. Takže uh, Nevím jak, jsem za to samozřejmě sama velice ráda, ale nějakým způsobem se mi podařilo vždycky ten respekt na trati vybudovat a asi díky tomu jsem se nepotkala s nějakou negativní zpětnou vazbou. Děvčata, díky za dosavadní pokec. Tohle povídání mělo být zhruba 40 minutové, tak doufám, že doufám, že se na mě nezlobíte, že to takhle protahujeme, protože uh, jsem ještě navíc pod tlakem té touhy si s vámi o tom povídat dál a dál, ale to bychom povídali až do rána. A nechci vás zdržovat. Tak uh, možná někdy příště, protože uh, jsou, jak jsem zmínil, probíhající iniciativy, probíhá teďka globální rešerše. Která se snaží získat nějaká tvrdší data o tom, co, jaké jsou příčiny toho, že, že vás, že úžasných stvoření nemáme v motorsportu více, ale mám pocit, že to vaše povídání mi snad dává víc než nějaké um, globální uh, ankety. Ale jedna důležitá věc. Když, bychom, když byste vy šli do Formule 1, teďka, Uh, tak uh, jak byste se vypořádali s argumentem, který je přirozován hodně často? No vy ženy přeci, uh, na to fyzicky, jste na, ta vaše fyzická výbava je přece jenom trošku jinačí než ta mužská. A uh, za sebe říkám, nemám na to názor ve smyslu tom, že já jsem malinko, Uh, zmatený, protože na straně jedné, co by fanoušek tenisu, uh, vidím uh, mužskou soutěž uh, uh, ATP a WTA, a pak si řeknu, jak nějaká taková uh, žena třeba bude bojovat já nevím, s Novakem, Djokovičem nebo s Federerem, a řeknu si: Jo, má smysl uh, mít uh, dvě disciplíny. Ale pak uh, se dostanu k informacím o tom, že už existují rešerše, které dokazují, že. Ve fyzické výbavě mezi muže a ženami pro účely motorsportu zkrátka neexistují rozdíly. Jinými slovy, není to handicap. Míšo, prosím tě, tvůj komentář k tomu. Je to tedy uh, překážka, anebo to je uh, pouze předsudek? To je to otázka, kterou jsem dostávala často, že či si myslím, že uh, jako fyzicky na to ženy nemají. A musím povedat, že lidské tělo je krásná věc a keď chceš, tak uh, prostě tu svalovú hmotu si nejakým spôsobom vytvoríš, Čiže ja som proste, prostě ako som prišla na motokáry v tých 20. rokoch, 21, tak právě vďaka tomu tenisu, ktorý spomínaš, ktorý byl v podstate mojím prvým, nějakým vrcholovým športom, som mala už ten fyzický základ. Ne? čiže já ja jsem věděla, že idem sice do ťažkého športu, ale nějakou svalovou hmotu jsem mala, no našla jsem svaly, které prostě trebalo nějakým způsobem dovyvinout, které byly doteraz nepoužívané, alebo méně používané práve že. Ale dokázali jsme odjazdiť 24 hodinouku s chalami na motokárách o troch jazdcoch a jazdila jsem rovnaký počet hodin jako oni, nemala jsem z toho žádné fyzické problémy a bolo to len vďaka tréninku. Jako naozaj tu sa nemusíme veľa rozprávať o tom, či na to fyzicky máme alebo nemáme. Do vienka dostaneme, by som nějakou výšku, která nám je nezmeniteľná, ale so všetkým ostatným dokážeš pracovať. Čiže keď chceš, vytvar, prostě vyprofiluješ si to tělo takým spôsobom, aby dokázalo byť schopné v akomkoľvek prostredí. Hmm, děkuji. Uh, Gabčo, stejný dotaz na tebe. Uh, já potrénuju trošku krk, já si myslím, že tam je náročný, pak mě do toho můžeš posadit a já ti řeknu. <laughs> Tedy není to jakási fyzická dispozice, potenciálně rozdíly mezi fyzickou dispozicí mezi muži a ženami nejsou prostě překážkou pro to, aby ve Formuli 1 v blízké budoucnosti spolu závodili muži a ženy. Víš, co já ja to povím možno jinak, teraz úplně z opačné stránky, když někdo konečně vymyslí, respektive Hans už taky je vymyslený, ale já ja musím například používat hybrid, mě ta ženská predispozice zavadzí. Velakrát mi zavadzí při šoferovaní a zavadzí mi i při Hanse. Musela jsem si například zadovažit úplně jiný typ Hansu, jako používali moji kolegovia, tak aby mi neprekážal. Hej, ale opět je to prostě iba iné riešenie. Iný, iný, Musíš hľadať nejaký spôsob, ako to dokázať. Čiže čokoľvek fyzicky máme dané inak, tak dá sa to prostě nějakým spôsobom obísť. Super. A... Nic nezavázá. No, to... <laughs> to... buď rada. <laughs> buď rada. Ale <laughs> Gabče nemá problém prostě. Chápeš? <laughs> <laughs> to je prototyp ženy, ty brďo, hele. No. To tebe musí být roznárovačka, ne? Mezi chlapama teda. <laughs> a nebo mezi kýmkoliv, kdo byste tebou chtěl žít? Ty nemá žádný problém. <laughs> um, jenom uh, hmm. už uh, poslední dotaz uh, na závěr. Uh, začnu u Jirky, jo? Hora. A tím, uh, já jsem, ale protože jsem gentleman, <laughs> protože jsem gentleman, tak tím dávám více prostoru pro uh, Míšu a Gapču, aby si rozmysleli uh, své hmm. odpovědi, jo? Je naprosto zřejmé, že je to tak zajímavé a komplexní téma, že bychom s ním skutečně dokázali strávit mnoho a mnoho času diskuzí. Na straně druhé, jednak vás nechci okrádat o čas a také nechci sebe nachytat v situaci, že fakt nemáme jako řešení. A jestli je to teda správná cesta to nějak tlačit dopředu, anebo jestli prostě tomu nechat volný průběh, jo? To jsou ty dva filozofické směry, ve kterých prostě nemám úplně jasno. Ale proto přichází tenhle dotaz. Jirko, kým bys měl být, jestli například prezidentem Mezinárodního automobilové federace nebo prezidentem autoklubu České republiky nebo obdobné organizace pro Slovensko, tak abys to mohl ovlivnit na dětské, juniorské, školské úrovni, jestli bys měl být nějakým vlivným manažerem nebo š... týmovým šéfem nebo majitelem nějaké velké organizace typu McLaren a... A nebo Mercedes kým bys za sebe měl být abys ovlivnil to že pomine vnímání toho že ženy prostě nemají dostatek příležitostí proto dostat se do vrcholového motorsportu jestli je to tak, že ty příležitosti jsou opravdu menší ve srovnání s muži? <laughs> no, mě teď vystřelilo jako první jméno Helmut Marko, protože skutečně u Red Bullu se pohybuje mnoho jezdců a mnoho jezdců přijde a hned odejde, ale skutečně tam byla opravdu fakt jenom bajské vysr. A ještě které vlastně po jedné sezóně Helmut Marko řekl, že měla zkrátka smůlu, že neměla štěstí, tak se musela poroučet pryč. Nebyl tam žádný konkrétní důvod, proč by měla odcházet. Takže třeba u toho Red Bullu bych možná i se držel, protože on skutečně má obrovský marketing a Red Bull zná snad každý na světě, každý pozná to logo Bíka a vždycky dával Red Bull asi 70-80% svých zisků právě do marketingu. Takže oni by dokázali udělat ten prototyp ženy, která by mohla být pilotkou Formule 1, ale museli by prostě si začít už někoho od motokár vychovávat, jako teď mají toho tajského pilota Enza, bohužel je příjmení novým vyslovit, protože má asi 30 samohlásek. <laughs> Takže přesně to, to by si myslím, že by byla cesta třeba. Kdyby Red Bull se začal to více zapojovat podobně jako Ferrari, které právě teď sází na tu Majou Velk hodně, No, oni tam měli Lauru Kamsk, které tedy bohužel neprodloužili smlouvu. A teď to zkouší zase s další ženou, tedy ve spolupráci s Girls což je vlastně pod Phil. Ale myslím si, že ty juniorky, které mají de facto ve Formule 1 dnes největší slovo, tak by se do toho měly zapojit. Mercedes ten s tou juniorkou je teď trošku pozadu, bych řekl, protože najmuli vlastně Frederika Vestěho až trošku později. Pola Arona také trošku později najmuli, ale kromě kým jeho Antonelliho de facto nemají žádné silné juniority, takže možná Red Bull by měl využít té své karty, že mají teď možnost právě podpořit nějakou ženu. Takže já být Helmutem Markem, tak koukám i po ženách a zkusím nějakou tlačit, protože o to více, když je Red Bull tak marketingově silný, tak by měl využít této příležitosti. Hmm, díky za to. Gabčo, prosím tě, kým, kdybych měl se dostat k té příjme otázce v jaké pozici jakékoliv organizace nebo firmy by bylo nejlepší být, abych dokázal ovlivnit to, že už se nebude hovořit o tom, že máme málo žen ve formuli 1 nebo ve vrcholovém motorsportu, anebo že mají málo příležitostí. Já si myslím, že uh, Jirku je teď docela těžký porazit, protože to je docela <laughs> dobrý typ, abych pravdu řekla. Já jsem teda mě dá teda ten, ten čas na to jako přemýšlet, a já musím říct, že mě teď nikdo lepší nenapad, protože je to člověk, kterou, který má velkou moc ve Formule 1 bych řekla, zná velice důležité kontakty, ví, kde má sehnat peníze. A dokáže tě přivést určitý, v určitý čas na správné místo. A to jsou takové ty věci, které jsem na začátku říkala. A pokud je jeden člověk, který tohle dokáže všechno splnit, tak, jak říká mě teď upřímně nikdo lepší nenapadá. Zajímavé. Míšo, prosím tě, stejný dotaz na tebe, opět jenom zopakuji. Klidně si ten dotaz si i. Interpretuji jinak, aby to prostě vedlo k tomu, že mě samotného mrzí, že se hovoří o tom, že je málo žen ve vrcholovém motorsportu. Jestli to vnímám, jestli to, jestli to mé vnímání je šovinistické nebo chlapské nebo něco, tak bych uvítal sám ženu ve Formuli 1, ale pak si říkám, no jo, ono by se o tom, o tom produktu hodně povídalo, ale jsou to správné úvahy protože bude něco jinak. Nemělo by to být o tom, jedno, ať je to muž nebo žena, ať to jsou prostě ti nejlepší, tak na jaké pozici, případně v jaké organizaci nebo jaký vliv mít na to, aby jsme jednoho dne přestali hovořit o tom, že ženy mají méně příležitosti, jestli mají a že jich máme prostě v tom vrcholovém motorsportu málo. Tak na jednej straně musím povedať, že predtým, než dáme nějakou ženu do F1, tak aby sme predišli akýmkoľvek povedzme, negatívnym komentárom, tak musíme vybrať naozaj tú, ktorá na to bude mať, či už z alebo z alebo z tej oblasti, či už to bude budget alebo skill, alebo tréning, prostě track time, čokoľvek. Čiže predtým, než se niekto odváží takýto krok spraviť, tak aby to nebylo kontraproduktívne, tak musí naozaj do toho vložit veľa času a researchu a hlavne tréningu. No ale podľa mě už človek, ktorého tu hledáme, existuje. Volá se Debora Majer, ktorá je v podstate majiteľkou, majiteľkou teda neviem, ako presne je to definované, že čo je materská firma, či už Iron Links, alebo Links, alebo pôvodný Iron. <laughs> ale je to pani, která v podstate vložila investíciu do toho, aby z dievčat niečo spravila. Nej, čiže, či už je to ten Helmut Marko, alebo je to jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý tým. Jsou to týmy uh, Světového šampionátu vytrvalosti, formul, rally, je to úplně jedno. Jsou to ty tí samotné týmy, které vědí, co potřebují od na to, aby se dostavil potřebný performance a potřebné výsledky. A ty týmy si vědějí vybrat těch lidí. Red Bull, tak jako povedal Jirka, prostě to robí krásným způsobem a dokáže investovat neskutočné peníze do toho, aby z těch lidí naozaj něco vytvoril. Ale Deborah Mayer, která uh, vytvorila ženský Iron Lynx, teda Iron Dames, pardon, uh, ta už v podstatě urobila ten krok k tomu, aby těch žen v motoršporte bylo víc a aby dosahovali relevantné výsledky nielen aby sa zúčastňovali, lebo my sa nechceme zúčastňovať. A akákoľvek snaha o zviditeľnenie žien, keď tie ženy budú na konci toho pola, bude marná. Nebude, nebude nepotrebná, nebudeme nikomu kaziť nejakým spôsobom snahu ani nikoho dehonestovať za to, že sa snaží niečo vytvoriť. Čiže akákoľvek snaha je výborná, ale ta snaha musí byť komplexná. Čiže priniesť knowledge a know-how z toho motoršportu, čo majú tie svetové motoršportové týmy. A či už sú to automobilky, alebo si, sú to týmy typu uh, Prema, povedzme, které uh, ktoré dokážu zastrešiť niekoľko tých kategórií a nebudú se soustředit len na Formule 1, ale dokážou uh, dokážu ísť uh, či už tým vytrvalostným, uh, vytrvalostným, smerom alebo povedzme do toho rally alebo kamkoľvek, kde už jedna žena to teda naozaj skoro dokázala. Uh, tak uh, potřebujeme prostě ten komplex těch informací dať dokopy takým způsobem, aby uh, dokázali z, tej, z toho dějočatě respektive uh, půlu dievčat vybudovat několko, které tam postupně, hej, postupně zabezpečia tu účast a postupně zabezpečí výsledky. To je uh, velmi zajímavá diskuze a moc za ní, jenom možná malý osobní příspěvek. Já jsem prožil období, kdy mě zaskočily takové ty kampaně, pojďme nastavit nějaké kvóty tak, aby ve vedení firem nebo ve vrcholových disciplinách motorsportu byly ženy. A já si říkám, jako proč? A později jsem přišel na to, že e, mám něco, co asi má málo kdo. Já totiž kromě toho, že mám tu čest se věnovat Formule 1, komentovat motorsport, tak dělám i provozní a projektový management e, ve společnostech už e, přes 20 let. A tím pádem v posledních 20 letech já e, jsem absolvoval skutečně tisíce a tisíce pohovorů. A vždycky jsem to měl tak, že na tu pozici, na tu. Na, na tu funkci, kterou bylo potřeba obsadit, tak jsem hledal někoho, uh, u koho jsem byl přesvědčen, že má to nadání. A není to kliše, co teď řeknu, a bylo mi jedno, jestli je to muž nebo žena. Bylo to prostě o tom, že chci někoho, uh, kdo bude schopen. A když jsem přemýšlel nad tím, proč se o tom tak hovoří, tak jsem došel k poznání, že. Omlouvám se, pokud to vyzní nějak samolibě, ale uh, mám to tak zanalizované a jsem o tom přesvědčen. Takže tohleto myšlení, je mi jedno, jestli to muž nebo žena, když má prostě ty schopnosti, které potřebujeme, tak takových lidí je hrozně málo. A strašně bych si přál, aby se to změnilo, protože mě zaskočilo to poznání, jak málo lidí takhle přemýšlí. Takže to je i za mě poselství trošku do světa. Skutečně nejmeme ty předsudky, protože, jak Jirka říkal, já když jdu na dráhu motokárovou, tak já chci vyhrát. A nemám uh, horší pocity, jestli mě porazí muž nebo žena. Prostě je ten pocit stejný. Já jsem prohrál a chci vyhrát. A chci vyhrát nad kýmkoliv. A uh, rád bych, aby to tak měli ostatní. Takže skutečně poslední, úplně poslední dotaz. Pokud nás poslouchá uh, Míšo a Gabčo, uh, děvče, holka, které je, dejme tomu, 6 let a čerstvě se zbláznila do já nevím, Maxeferstapena a Lenda Norise a řekne si je, to je zajímavé, já už jsem slyšel o tom, že holky můžou závodit v GTčkách, v lemán ve sportovních vozech. Samozřejmě to začíná motokárma a jednou bych chtěla být mistrní světa. Míšo, co by si teď takovému šestiletému děvčeti vzkázala za sebe? Jenom dvě slova. Udělej to. Jdi <laughs> do toho. <laughs> Přesně tak. Přesně tak. Je to vysloveně o tom nabrat tu odvahu a zkusit to. Nevravím, že to vidí každému. Takisto, jako to nevidí každému chalanovi, tak to nevidí každé babe. Uh, tak ako si spomenul, je jedno, či je to holka alebo chala. My, hledáme šampiona. My hľadáme majstra sveta F1 World Rally Championship, World Endurance Championship. Je úplne jedno, či to bude stále chlap, alebo to bude žena. Když tam bude naozaj nejaká žena, která na to bude mať, někdo to vyhra. Bude to úžasné. Ale potřebujeme v prvom rade prilákať viac tých co do toho motoršportu a jedno v oblasti, či to bude jaskyňa, mechanička, manažerka, alebo bude robiť PR, čokoľvek. Hej, ten podíl se tam musí časom zvýšit a už sa zvýšuje rapidně, Ja to vidím na padoku v Lemán. Rapídne sa zvýšuje ten pomer tých žien. Ale každopádně uh, každopádne netreba sa nechať odradiť. Proste treba to zkusit Keď to nevíde, tak to nevíde, nájde si iný šport. Ja som začala s tenisom, keď som mala 6 rokov a skončila som pri uh, 24 hodinou ke Lemán, čo je úplne iné odvetvie. Ale treba to skúsiť a keď nás poslouchají jejich rodiče, Dejte jim šanci. To, že jsou to holky, neznamená, že na to nemají a na to nikdy mít nebudou. Já přesně, já myslím, že jsme na to uh, kápli. Nebojte se to zkusit, nebojte se využít těch příležitostí. Gabčo, prosím tě, uh, tvé poselství potenciální pěti, šesti uh, sedmiletému děvčeti, anebo i uh, klidně uh, staršímu děvčeti. Hmm, Doporučila bych začít na motokárách. Uh budovat si respekt a držím palce, ať s tebou puberta moc nezastoume. Um, co by otec 18-letého děvčete, eh, vím, o čem hovoříš, takže eh, hlavně ať eh, vaše puberta nezastoumla i s vaším okolím a s vaším rodičem, ale to je zase jiné téma. Jirko, prosím tě, eh, já vím, že jsi chlap, teda aspoň doufám, ale i tak za tebe poselství mladým děvčatům nebo mladým ženám. Tak já ženy podporuji v motorsportu, co motorsport sleduje. Tady mám dvě, dva krásné příklady, takže asi to můžu i hodnotit já ze svého úhlu pohledu, ale nejdůležitější je tedy přesně, jak říkala Míša, zkusit to, jít do toho, to je vždycky klíčku úspěchu, ať už děláte cokoliv v životě, víc té komfortní zóny, a jít tomu čelem, ale hlavně se nezdávat a nebrat jeden neúspěch jako prohru, protože všichni v životě prohráváme a nikdo nevyhrál všechno a nikdy nevyhraje veškerý boj, ať je to motorsport, je to osobní život, jsou to vztahy a tak dále. Takže určitě bojovat, nebát se toho jít tomu čelem a i když je to někdy těžké pro holky a i když jsou tu stále předsudky a pravděpodobně vždycky budou nejenom v motorsportu, ale obecně v životě, tak prostě se tím nenechat schodit, nenechat si zkazit dobrou náladu a jít si za snem, protože podle mě vždycky stejně záleží jenom na tom jednom člověkovi a to jste vy sami. Moc díky. Já si myslím, že tady už teď jsem přesvědčen o tom, že to naše povídání mi dalo víc než čtení různých příspěvků, článků a mých snah pochopit o tom, jak to je. A na závěr jste to řekli e, vy sami, prostě nebojte se to zkusit, ono samozřejmě na cestě těch překážek bude e, celá e, řada, ale nikdy to nevzdávejte. A za tohleto poselství já děkuji samozřejmě Jirkovi Koštovi, mému partiákovi v podcastu na, e, Kolo na kolo, byla tady s náma Míša Dorčíková a Gabriela Jilková, jednak velmi šikovné a hlavně rychle, rychlé závodnice. Rychlé závodnice, ale také úžasné užas, uh, osobnosti. Takže děvčata, moc díky za to, že jste si pro nás našli čas. Děkujeme krásně hlavně za takovou krásnou tému. A hlavně, A jak se vám daří. Pár. Taky díky moc. Jsme samozřejmě v kontaktu, budeme vás sledovat a také snažení mnohých dalších. No a pochopitelně, mějte se krásně, my se moc těšíme na start nové sezony Formule 1, protože už je za pár dní představovačky a ono to zase všechno rozjede se, ale pochopitelně zdaleka nejenom ve světě Formule 1, i v dalších motorsport disciplinách, nejenom v těch, ve kterých jsou aktivní naši dnešní hosté.